Takže čau lidi, dneska vám ukážu, jak dát mega rychle level 100. Tuto XP mapu mám díky Valdovi a dneska si ukážem, jak na to. Takže první, co musíte udělat je, že si zapnete nějakou úplně náhodnou kreativní mapu, kde se stačí jenom přihlásit a potom to hned můžete lívnout. Takže startnu třeba tady tuto mapu a hned ji můžu lívnout. A potom zapneme mapu, na kterou vám dám rychle kód. Takže tady můžete vidět mapu, kde se ten XP glitch nachází. Kód můžete vidět vlevo nahoře a já jdu zapnout. Takže tady už jsme ve hře. Jediné, co musíte udělat, je vzít si nějakou rychlou zbraň, nejlépe třeba tenhle Havok. A musíte střílet tady do těchto baret. A potom vám to dává hodně rychle XPčka. Dávám to zhruba 5 levelů na první pokus. Až všech 5 levelů dostanete, tak to musíte líbit. Pro více XP map a triků mě můžete sledovat a zatím čau.